Where is Daddy in the picture? Kde je táta na fotce, Jisku? Jisku, kde je táta na fotce? Kde je táta na fotce? Where is Daddy? Tady, hele, je táta. Tam je táta na fotce. Kde je babička s dědou na fotce? Kde je babička s dědou na fotce? Tady je babička s dědou na fotce, hele, vy. Tam je babička s dědou. Tam je. Řekni, řekni bába. Ano, řekni děda. Jdeš dolů? Are you going down? Jdeš dolů? Tak jdeme dolů, jo? Let's go down. Tak, po nožičkách. Kaka. Králík, vy? The rabbit. Tak dolů po nožičkách.